Čau čau, vítejte u nový recenze. Dnes se podíváme na novinku Davida Finchera jménem Zabiják, kde se v hlavní roli objevil Michael Fassbender a vedle něho v do, docela malý roli, než co sliboval trailer, se objevil třeba Tilda Swinston nebo další herce už si vůbec nepamatuju. David Fincher je režisér takových filmů, jako je Klub rváčů, Sedm nebo Sociální síť. Takže jak vám mohlo dojít, tenhle film zase bude takový jako Temnější, bude se topit v depresích a tak různě rozpitvávat psychologii člověka, který už sám o sobě je takový jako narušený, a takhle. Sa jo, tohle všechno tam je, ale musím říct, že i tak jsem vlastně zklamaný. A neřekl bych, že bych byl jako zklamaný, jako že bych byl rozmazlený, jako z těch jeho filmů, ale řekl bych, že to je prostě zklamání jako celkově, prostě z toho filmu, že jako na jednu stranu. Je to strašně dobře natočený film, má to úžasnou kameru, má to, je to prostě strašně pěkně natočený, každý záběr je vypípaný do dokonalosti, uh, prostě technicky je to naprosto dokonalý. No a taky samozřejmě kromě kamery musím strašně vychválit hlavního herce Michaela Fessbendra, který teda prostě wow, roli takového narušenýho prostě psychopata, který v podstatě za celou dobu neřekne ani slovo, řekne tam jako něco málo pár vět ale jako to se nedá snad ani počítat. A pak teda ještě nějaký jako monology, co tam vede mimo obraz. Ale je to... Tohle se mi tam povedlo jako na 100% a je to strašně pěkný. Na druhou stranu tu ale máme příběh, který mi přišel... Uh, no, byl to, bylo to pro mě docela zklamání, protože vlastně ta jeho postava za prvý toho vraha, to protagonisty, tak není jako nějak extrémně rozpitvaná a je taková jako strašně jednoduchá. A neříkám, že je to jako úplně na škodu, ale prostě je to bloký oproti jako třeba klubu rváčů, kde se jde strašně do hloubky, řeší se tam hromada témat nebo i v sedm. Jo, řeší se tam hromada témat, motivace, všechno. A tady u toho jediný vysvětlení dostaneme prostě, že je to jeho práce a že je to psychopat, který prostě ztratil soucit a všechno který tam občas teda jako zaváhá, tam občas tam udělá nějakou jako chybu, i když by neměl a takhle. A občas mu tam taky něco prostě zkazí na maximum. Ale uh, jde tam prostě o to, že ten příběh je na mě i s těma postavama takový strašně jako plochej. A kdyby to byl třeba John Wick, tak uh, budu prostě blahem bez sebe, ale tohle je prostě něco úplně jiného. A na to, že to sklidilo na nějakém tom festivalu, myslím, že v Cannes nebo v Karlových Varech, teď si nech se mystej, nějakých sedm minut potlesků, tak jako nějak nevím, že v podstatě je to taky akční film, ale i na akční film je to takový jako, řekl bych, na akční film je to takový mnohem propracovanější a na drama je to strašně málo propracovaný. Jo, takže to tam jako nějak balancuje a zachraňuje to strašně ten vizuál. Ale spíš za mě největší problém bylo to, že se na to nedalo úplně soustředit. Přišlo mi to takový strašně uhnaný a krom toho, že mi tam přišlo, že občas něco nedávalo úplně smysl, byly tam takový jako prostři nebo prostřeji prostě, že, který na mě, na sebe podle mě úplně nenavazovaly. Nebo minimálně jsme nedostali zas takový jako naznačení, že by tohle mělo navazovat na tohle. Tak mi to přišlo prostě nedal se na to moc soustředit a najednou boom, konec, jo? Že ty dvě hodiny strašně rychle jako utekly, což jako má to tempo a dokáže to být zároveň napínavý, ale i když jako přes to chování toho vraha občas jako to balancuje, ale jinak to je um, no prostě takový jako jednolitý a úplně jako nechytne to toho člověka tolik, jako byste chtěli prostě. Teda to je můj názor, prostě takhle, no prostě je to moje recenze, takhle to je. Takže v konečném hodnocení jsem takový jako půl na půl, jo, na jednu stranu bych dal asi tři hvězdičky, a na ČSFD jsem dal čtyři hvězdičky, protože mě to prostě včera, když jsem to hodnotil a včera jsem to taky viděl, tak mě to prostě chytlo, ale na druhou stranu, když se na to teďka koukám jako zpětně, tak to možná ještě upravím, ale uvidím, Uvidím. A prostě se, když tak kouknete na to ČSFD, kde to bude napsaný a dávám tomu tak 7 z 10, protože prostě 7 z 10. Takže tak, já doufám, že se vám tato recenze líbila, děte na ČSFD a to je všechno, čau!